který nese název Štauflík a Španělka na táboře. Bylo, nebylo léto a Španětka se Štauflíkem se rozhodli, že vyrazí na letní tábor, opalovat se. Bohužel, ale po cestě ji přeběhla přes cestu černá kočka. Jak se Španětka lekla, tak havarovala. Narazila do sloupu elektrického vedení. A auto jim začalo hořet. Naštěstí oba naši hrdinové stihli vyskočit a pokračovali pěšky. Náhle se před nimi objevila velká řeka. Španětka se rozhodla, že řeku zkusí přeskočit. Bohužel se jí to nepovedlo a začala se topit ve vodě. Štauflík pro ní skočil, aby ji zachránil. Ale náhle se před nimi objevil vodopád. Oba zapomněli, že se v blízkosti nacházejí Niagarské vodopády. Proud byl velmi silný. Oba nestíhali plavat. Naštěstí se okolo nacházel rybář, který špagetku ulovil. Štauflík se jí držel, takže se oba zachránili. Rybář je následně dopravil na břeh a oba mohli opět pokračovat cestě. Náhle, ale se ocitli na německých hranicích. Ani jeden z nich neměl pas, tudíž se museli otočit a museli najít jinou cestu. Přecházeli přes lesy a přes pole. A Španětku sužovalo vedro. Štauflík odněkud vyhrabal přenosný větrák. A začal Španětce foukat na záda. Španětce se ulevilo. Neulevuj. Ale už se blížila noc. Náhle někdo vykřikl, začíná noc. Nevěděli, kam se mají schovat, ale našli blízkou jeskyni. Ale v jeskyni bydlel medvěd. Čapnou Španětku do zubu. Celou mi spolknul. Štauflík popadl už.
a vyřízl špagetku z medvědova břicha. Druhý den, po tom, co se vyspali, úspěšně pokračovali do letního tábora, kde se poté týden opalovali, až se ze špagetky stala úplně černá špagetka. A to je konec dnešní pohádky.